měl dopouštět ministr, který sám je na odchodu? Rozhodně měl. Naši situaci rozhodně měl. Byla tam taková pochybení v těch institucích? Pochybení tam byla závažná, nakonec některá byla i veřejně diskutována. A situace je, jaká je velmi specifická. Prostě my jsme sice vláda v demisi, ale současně jsme povinni v této zemi zajistit prostě chod jednotlivých státních úřadů podle všech pravidel a v některých případech opravdu bohužel není na co čekat. No? Není na co čekat. Nakonec nová vláda, než nastoupí, když se usadí, když se vůbec se seznámí se svými další měsíci a bože někde roky. Takže... Že bychom byli rok bez vlády? Ne, než se usadí, než se zorientuje. Okay. Jako, než se zorientuje v tom rezortu a než se zorientuje detaily typu nějaký rozřízení, takže já myslím, že to je v pořádku a uvidíme, jak se budou vést třeba tak, že je budeš ty nový ministry vystřídat a to by mohlo Já utočím kotrmelcem, no. Nějakým způsobem uklidnit, kdyby se tam ředitelé střídali po měsících. No samozřejmě, není to šťastná věc, ale už jsem to kdysi říkal, ukázalo se po nástupu naší vlády, že v některých pozicích jsou lidé, kteří absolutně tomu neodpovídají svou kvalitou, vzděláním, zkušenostmi, znalostmi. Prostě některé veřejné funkce jsou vyřazovány, bohužel, neudržitelně, nekompetentními lidmi. Takže naší vlády a jestli bude docházet do dalších vlád, která není odhadnout. Jsou ještě na některých místech ve vedení institucí kontrolovaných státem nekompetentní lidé, kteří by mohli přijít v dohledné době o místo?